Čau, vítám vás u dnešního videa. No a dneska si zahrajeme simulátor života streamera, ok. Slyším střely. Já jsem teda tuhle hru hrál, takže vím, že se tady máme jít povídat s tímhletím týpečkem. Tato hra je hodně zajímavá, mám ji fakt rád, vím, jak se v ní dá lehce zbohatnout, ale tak zkusíme to nějak hrát, aby to nebylo tak rychlý, ten vývoj. Pojďme si to prostě zahrát, jako kdybychom sem to nikdy nehrál. Tohle je nejspíš nějaký náš brácha. A on nám dá tady ty všechny komponenty a všechny tyhle ty různé věci. A i tohle auto, což vypadá fakt hrozně. Máme u sebe $800, ale podle mě to není moc. Teď teda pojedeme domů, pobereme tady všechny tyhle ty komponenty. Tak jo, máme naloženo a můžeme teda jít domů. Tamhle můžete vidět, že můžeme teda vyrazit a tamhle můžete vidět, že nějakých 1000 metrů odsud tak je náš dům. Pojedeme tady po cestě, protože se trochu bojím jezdit mimo cesty, ale tak s tím autem asi to úplně nevadí. A jedeme teda domů, můžete to vidět tady vpravo v těch questech. Doufám, že se vám tohle série bude líbit, pokud jo, tak ji podpořte lajkem, ať vím, jestli chcete další díle. A my jsme právě dorazili... Dobře, trochu jsme přejeli paní, no, to... nevím, jestli je dobře, ale to nevadí. Takže tohle je náš dům. Jdeme se tam rovnou podívat. Dobře, tady jsme doma, tady můžete vidět poválený všude různé věci. Nejdřív, než teda postavíme počítač, tak by bychom si tady mohli udělat nějaký jako... Jo, to jsem nechtěl. Ten setup bych si dal třeba sem, někam. Třeba tady, dáme to takhle. Tady vezmeme poličku, tu dáme takhle jakoby sem. Tady vezmeme židli, tu prostě placeneme sem. Tady máme ještě, jsem viděl, jo, tady jsem viděl plagát. A ten bychom mohli dát takhle krásně za nás. Teď tedy jdem vyndat celý můj setup. Budeme se složit a uvidíme. Budeme si tady placenout někam tuhle tu bednu. Tu bych dal někam možná na stůl. Tak, doufám, že se vám tato série líbí, protože vychází vlastně nejspíš někdy, nevím no, někdy před Vánocema, tak doufám, že sám série bude líbit. Ještě teda dojdem tam pro jeden komponent. Potom bychom si tady mohli dávat i různý challenge, třeba jako postavit ten nejlevnější setup, ale aby nějak jako fungoval, třeba prostě koupit ty nejlevnější věci, což asi moc kupovat nebudeme muset, protože tohle je asi ten jeden z nejlevnějších PC setupů. Dáme tam ještě jeden poslední komponent. Hlavně nesmím klikat Ečko tady, protože jinak vezmu celý ten setup a zahodím ho pryč. Vezmem teda tohle. Další náš teda jakoby plán, nebo ne plán. Další náš úkol tak je přihlásit se na stránku Blender. Nice, setup zapnutý. Do aplikace Blender, což je vlastně Twitch, kde začneme streamovat a potom ještě tady musíme doma a dát pryč tady house 1 a já si ho stejně zase označím zpátky, protože mi to přijde dost důležitý. Máme hodně pěknou tuhletu tapetu. Vidíte, že náš internet není jeden z těch rychlejších, ale tak asi nevadí. Je škoda, že teď už bohužel nevychází žádný updaty. Dáme si tady samozřejmě moji přezdívku a dáme complete. Jsme tam přihlášený. Teď když se tady přihlásíme, tak můžeme jít do dashboardu, tady můžeme pouštět reklamy. Potom když, jenom kde to je, počkat, tady. Tady jsou různý parametry, kterých musíme dosáhnout, aby jsme se stali partnerem právě toho Blenderu. A dalším naším vlastně jako
plánem nebo cílem je stáhnout si OBS, přes který já natáčím, tady je to teda OPS. A jo, my jdeme teda na to, myslím, že by to mohlo být tady v aplikacích, jdu dobře, ale teda ten internet je fakt pomalej, s tím na to úplně nedáme, ale teda stáhneme OPS, stáhneme tohle, to je taky důležitý, a asi s tím, to nám asi zatím bude jako stačit. Mezitím můžeme splnit tady ten dolní úkol, což je poslat všechny peníze na kartu. Máme tím pádem 1200 dolarů, což je fakt hodně. Mezitím, než se nám to stáhne, tak jdeme koupit mikrofon na Zamazor. Ok, to asi bude Amazon. Takže tady. Ten internet je fakt pomalý, my musíme koupit lepší. Koupíme teda nějaký mikrofon, nekoupíme nějaký mega drahej, aby jsme si rovnou na začátku měli nějaký peníze. A dobře, tady můžeme vidět všechno, co si budeme moct potom koupit. Koupíme nějaký v pohodě mikrofon, koupíme tenhle. To podle mě to je zbytečná investice za začátku. Objednáno, já si budu podívat, kolik stojí lepší internet, protože, ok, už máme stáhnutý OBS. Potom tady máme YouTube, jakoby, kam můžeme uploadovat i naše streamy a taky to vydělá pár peněz, ale pojďme na food shop, tam si koupíme nějaký mňamky a potom teda půjdeme na ten Zamazor, tam si koupíme ten záchod, koupil bych takhle dvě burita. Rovnou jdem teda koupit ten záchod a jdeme se vyspat. Všechny ty věci z toho Zamazoru tak přijdou až ráno po uložení hry. Takže uvidíme. Jdeme teda na Zamazor. Můžeme mezi tím. Jídlo přichází během nějakých 10 minut. To přijde za chvíli, tady se to objeví. A tohle já si dám do inventáře. Jdeme teda objednat ten záchod a uvidíme. Jdeme si koupit záchod, ten bude asi ve furniture. Záchod, koupíme nějaký nejlevnější tady za 200. To myslím, že úplně v pohodě stačí. To bychom teda za dnešek měli, rovnou tady půjdem sem. Jdeme se vyspat, teda se vrhnem, jo musím jít ven pro tu postel. Zítra se vrhnem na streamování. Postavíme to takhle tady. Ano, tady to máme. Mikrofon v takovýhle krabici, záchod v týhle. That's quite big. Impressive. Rovnou si teda tady vezmeme ten záchod a dáme se ho takhle sem. Rovnou si dojdem, dáme si snídani, nebo možná si dáme až pozdějc. A máme všechny úkoly hotový, takže teď už je to jen a jen na nás. Koukám, že ty krás, tenhle mikrofon bude nějaký mega husy, ten jsem ještě neměl. A dám ho sem, doufám, že je připojený. Teď půjdeme teda do toho blenderu, ještě tady teda, když dáme X, jo to teď nemůžeme, když jsme na počítači, tak tam máme různý perky, kde můžeme vylepšovat naši postavu a tak, takže OK, 2189, ne, dobře, aha, obráceně, OK, budeme si ukládat ty streamy, zkusíme tady dát, ne, dáme na 30 a dáme 200, budeme si ukládat ty streamy. Ještě teda, dáme teda začít streamovat, jo, nenašlo to mikrofon, to jsem si přesně myslel, takže ho vezmem a dáme ho takhle sem a jsme tady. Máme tady jednoho člověka, koukám, že píšou do chatu, to chat si zavřem. Dáme jim reklamu, protože potřebujeme z toho vytěžit co nejvíc peněz. A ještě teda otevřem tady tohle, dáme tam ten Steam klíč. A tady nám budou chodit donaty, který teda zatím nechodí. Dáme ASMR. Jo, to určitě naše diváky zajímá. Ano, ano, jo, jo, už vidím, jak ty views rostou úplně. Tak já si teda ještě najím, protože tady bude nejhorší ta energie, tu nebudem dávat vůbec, podle mě. Dojdeme si na záchod, jinak můžou nás tady hackovat, což je jako nepříjemný, ale stává se. Ještě tam něco pustíme. Myslím, že dnes by z ASMR streamu stačilo. Poslali jste mi nějaké donatoši? Ano, poslali! A vy dokonce na tom streamu můžete jako i přečíst, aby si lidi řekli, tyjo, on to čte, já chci prostě znít
a já chci být prostě u něj. Trochu padají framey, takže já snížím na tady, dáme tam 1300. Ne, dobře, tak bohužel víc už to snížit nemůžu. Takže budou tam padat framey, to jako určitě. Koukám, nikdo do nejty neposílá, což je jasný. Zatím máme jenom $2. A tohle je zvuk právě něčeho, že donate nebo subscribe. Nice, nice, nice. Rovnou teda půjdeme se podívat, kolik stojí lepší Wi-Fi, protože by to byla potřeba. Rovnou tady přečtem dalšího, to je fakt, já bych se omluvil tady, jako to je. Doufám, že se vám tahle série bude líbit, protože mě tahle hra neskutečně, ale neskutečně baví. Takže doufám, že i vás to bude bavit. A kde máme fast internet, uvidíme, no, mohlo by to být nějakých $40, nějakých, nebo $60, uvidíme. Jo, takže za 4 dny, ok, to je v pohodě, to je hodně v pohodě, to bych si dokonce koupil i tenhle, já se asi koupím, jo, dobře. Koupíme si teda tenhle, ten už by mohl být rychlejší, ok, to už je o dost rychlejší, my si jdem na food shop něco koupit, nějaký jídlo. Přečteme tady tohle, kolik máme energie, málo, ale tak koupíme něco. A tohle je ten hack, je to v pohodě, můžete tomu zabránit. Tady se vám ukáže tahle animace, jasný. A se vám ukážou písmena C, C, D, E. Tohle odklikáte. A blokli jste ten hack, jo, úplně v pohodě. Přečteme tady další donaty a tak. Rovnou tady pustíme Blender a pustíme jim reklamu, protože potřebujeme vydělat prachy. Ok, $1.5. Tady teda nebude to jak v Minecraft sérii. Tady budu s váma natáčet úplně všechno, protože tady se pro mě nevyplatí vůbec grandit za kamerou, teda jako někdy budu, ale ne tolik jako v Minecraft sérii. Pokud jste neviděli poslední Minecraft video, tak se běžte na ně podívat. Máme 40 energie, takže pojďme ještě tady se najíst. Tak, jdeme na záchod. Pojďme dát nějaký delší stream, aby jsme měli diváky, jako měli hodně diváků, to je hlavní. Koukám, že zatím to chodí, ještě teda budeme muset koupit webku, to se můžeme rovnou jít podívat, kolik webka stojí. Ok, koupíme tuhle, asi, nebo rovnou zainvestovat do týdle se podle mě úplně nevyplatí. To teda koupíme, máme 100 energie a teď už nic kupovat nebudem, teď už prostě dojedem celou tu energii, vyspíme se a tak. Uvidíme, jak nám to pojede ten stream, zatím máme 22 lidí, což je na první stream fakt dobrý. Přečteme teda tady, tyjo, $21, ježišmarja, hochu, jsi blázen. Ok, tak, kolik máme peněz z toho? $34, to ještě nebudeme vybírat, to až když tak na konci streamu. Teď to teda dostreamujem. Kouknu ještě, kolik máme energie, máme dost energie. Potom další, co bych udělal, tak je určitě koupit lepší komponenty. Možná bych už ukončíme stream. Stream se nám teda uložil a my teď půjdeme na YouTube, nebo na ZTube a dáme tady ten 8-hodinový ten. Rovnou tady ještě teda vezmeme těch $34, načti se. A teď se můžeme podívat, že zatím to nevydělal nic a potom tady můžeme dostat jakoby peníze. Ok, tady teda venku máme mikrofon, nebo teda mikrofon, webkameru a tu se tady teda jenom setupnem. A máme teda za dnešek hotovo, ale když půjdeme sem, tak ano, vydělalo nám to $2, což není moc, ale jo, my se uvidíme u dalšího videa a mějte se, čau čau.